Nebelvír barvy. A velký výběr chleba taky nesměl chybět, že jo, kamaráde? Že velký výběr chleba nesměl chybět. A stejně si bereš rohlíky, kámo. Kmotr divočák. Pět tady těch a pět tady těch, vole, je to. Dáš pět a pět, vole, a máš klid, nemusíš pít další sáčky. Dobré. Divočák, nakupuješ si, že? Karla to koupí, ne? Zaplatí YouTube a my tam tři zhlédnutí na videu. Dobrý den. Kámo, ale tak voní. To je čárovej kód, brachko. Stejný jako, za stejnou cenu? To nevím. Naskenuj to. Kde je skener? Ale krásné svíčky tady jsou, kamaráde. Tady asi čo klipnete, káva, kámo. Tak taky voní pěkně. A to ty taky voní hezky, kámo. Mě se voněly tady svíčky. Tři píso. Oh, a jsme tu. Oh yeah. Tak letí hnedka, vidí píksona a letí. Ale já bych radši ve skle. Tady. A co braníček, kamaráde? Tady je. Je tu. Jde na sklep. Hnedka z rána na posrání, vole. Jsme hovada. Tady se dá platit i ten samoobslužně. Ale já to ani neumím s tím. Aha, vole, hůní, vole. Paní teď tady zajede ještě, neblázni. Nevadí. Jaký máš pocity zbyly? Já vám to řeknu takhle. Ne, lidi, když sem budete chodit, tak sem radši nechoďte. To je velké plus, že tady mám světýlka. Já světýlka mám moc rád, vole. No, já jsem když chtěla přes noc na to svítit, když nemusím rozsvícet lampičky. Jak se dívá na nás? Jak se na nás dívá? Škaredě. Tady jsou ještě energíky, kámo. Dobrý, vole. Ten jsem neměl, ale nechci, je hnusnej. Tak kámo, co ti? Oh. Ještě kdyby ta plechovka, že? Jo, ta je pěkná. A jo, džusíky, kámo. Pí džusíky? Nektarky. Tady je. Co za chvilku nás vyhodí? Čo tady kamerujete? Buď raději. A já ti řeknu.